Pozor, Toby, pozor. Jde moc rychle. Chceš dolů, Lili? Chceš dolů? Ne. Chceš dolů? Ne. Tak to. Ani. Ani. Chceš Ani. Co chceš, Leninko? Chceš na jinou hopačku? Jo. Chceš dolů? Pojď to být jej dolů. Tak. A Leninka sleze. Tak, opatrně. Pum. Oj. Papáš pitun? Ne. Ne? Tam, ne. Když je tam peanut butter? Je to ňamí? Nebo je to ich? Ichs. Je to jablíčko? Ichs jablíčko? Lelinko, kam dneska půjdeš? Za kým si budeš hrát? Jak se jmenuje holčička? A? Ne. Anika. Ty jdeš za Anikou? A budeš asi hrát? Ne. Ano, to si potom dáme boty teďka, papi. Jo, potom půjdeme za Anikou. Lelinka půjde k Anice do domečku. No. Jo, papej tu pitu a pak půjdem, ano? Těšíš se, ňuňu? Ňamí. Leninko, hačí. Hačí, když se papa. Moje na moji židli. Kde má Leninka židli? Tam. Šup. Tam se sadí. Lilo, udělej hačí. Udělej hačí. Ne. Lili. Jáž hačí na zem. Lilinko, na židli hačí. Tady, na židli. Šup. Ne dám. Lili, nesedíme na zemi. Ne. Lilo? Lilo? Počítám do tří. Jeden? Ne. Dva? Ne. Tři. A nemáčí na židli. Ne. Jo. Jeden? Ne. Dva? Ne. Tři. A nemáčí na židli. Lilo? Ne.
Mám se zlobit? Ne. Lelinko, hačá se na židličce, ano? Ne. Ty jsi tak krásná, moje ňuňu. Ty jsi moje krásná. Je to Mimi. Tam se někdo směje, vy? Štěti, pum, pum. Pum, pum. Ty pamat. No. Ne, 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 takhle nemůžeš to. Go, go, go. Jsi čolu? Mama. Jsi mama? A pane. Mami. Co pak? Ubežala. Go, go. Mama. Tam byla hocička, vy? Připraveno? Ukaž, jak umíš sám. Wow! No ty jsi šikola. A Lily? Ježišmarja. Pane bože, Lilinko, to nemůžeš ty. Bum. Bum. Tak a kdo umí vylézt po tyči nahoru? Já. Zkusíte to. Po tyči. Zkus to. Já nemůžu. Ano, takhle nožičkama se držíš a rucema se... Rukama se držíš? To je těžký ještě, vy? Pozor, Lilo. Já nemůžu. To je strašně těžký, co tady děláte. Já nemůžu. To se naučíš, až ti bude 5. Musíš trénovat. Tak pozor, Lily jde po tyči. Mama. Lilu. Vy jste opičátka, vidíte. Ty umíš nahoru po tyči vylézt. Maj. Tady vodičku máte, ano. Ahoj, Lily. Mama. Mama. Ahoj, Lily.
To je Tobi. Tobi, ahoj!